tou cestou, tím směrem, prý bych se dávno měl dát. Když sněží, jde to stěží, ale sněhy pak tají. Prosím vás, kde jsou? Co hledáš? Vidím. Tam je. Dík. Donutí přestat se zbytečně ptát, jestli se blížím. Cestou po schodách, poznávám po schodě a poznám po schodách, po zvukoch, čo sme kto za ľudia. Po schodoch, poznávám po schodě a poznám po schodoch, po zvukoch, čo sme kto za ľudia. Kde si, s kým sa dnes túlaš miesto mňa? Kde si? Kdo chybí? Tereza. Jedině Tereza. Vždyť víš, co chci. Já vím. Tak, někdo mi chybí druživý omlouvenku za spoustu dní. Takže Vajnlerová 18. dubna, Čechová 7. dubna, Nová 4. dubna, 12. dubna, Nemyská 2017, 5. dubna 2015, 12. dubna 2016. Dobré ráno, Luciku, kde jste byl? Ujel mi vlak, i poslední metro. Honzo, a co omluvenka? No, tak příští týden. A proč ne zítra? Proč? Kajo, a co vy? Co tam březe? Kajo, 8 hodina doma. Zaspala. Tak, zavřeme sešity. Co tam máte všechno na tom taláku? Ztrácíš se z mojí paměti. Už to vím, já vím. Vím už, co to všechno znamená. Chceš poradit? To musím zvládnout sám. Za co, pane Bože, za co? Za 4 roky v prdeli. Chceš pomoct? Napovídej, co vědět mám sám. Ne, Pětku, ne, já jsem v tom nevinně. Dejte mi ten mobil. Som na tebe závislý, iba ty máš, čo chcem. Statistika nuda je, mám však cenné údaje. Neklesejme na mysli, ona nám to vyčíslí. Ještě spí a spí a spí, dívka zakletá. Jedu bomby. Tak co mě čeká? Čtvrtá jde. Ježiš. Kávu si osladím o trochu víc. Tak, dobrý den, posaďte se. Co svítí? Verčo, prosím vás, zasněte. Pokaždý zhasíná. Crack, yap, giddy gag, at the exact same time I attempt these lyrical acrobat stunts while I'm practicing that I'll still be able to break a motherfucking table over the back of a couple of faggots and crack it in half. Only realized it was Zpomal máš pri vysokou rychlost. Tak to nemůžu zpomalit, to prostě nejde, to bychom nestihli, jo, takže čas nás tlačí, tak to nejde.
Jebem na to, jebem na to. Jebem na to, jebem na to. S tím a všechno kolem je mi vedlejší. Přátelé, chvátám, nemám chvíli klid. Já tam, dávno už měl být. Ne, nesnídám, nesvačím, nestihnu to, nestačím. Promiňte, vážení, mám veliké zpoždění. Co děláš odpoledne? Cigaretka na 2 ťahy. Nasávaj ten tým, či už je to Ciga, fajka alebo bongo. Vzpomněl jsem si na to, je to zlo. Jestli máš se mnou nějaký problém, já nemám na to čas. Jestli jsi přišel se mi vysmat, já nemám na to čas. Jestli si chceš měřit ego, já nemám na to čas. Jimi z cesty musím jít a nech mě bejt. Já zvedám těžký váhy, píšu si svůj příběh o splněném přání. A že tě neberu vůbec vážně, neber si to osobně. Kolem sebe mám jen lidi, kteří to mají podobně. Já zvedám těžký váhy, píšu si svůj příběh o splněném přání. A že tě neberu vůbec vážně, neber si to osobně. Kolem sebe mám jen lidi, kteří to mají podobně. Už tam budem? Ne. Už tam budem? Ještě ne. Tak už tam budem. Ne. Great drive, well done. Pojď otevřem a jdem do jeho dveří, tak vystartuj a vlítnem tam. Už neváhej, tak pojď a zmáčkni kliku a v životě my dva jsme v okamžiku, tak zapouchej, jak víc, tak zakřič na něj. Dobrý den, pane profesor, dobrý den. Matouš, prosím, upravené ty písemky? Co jsme psali před měsícem? Ne, já na tom dělám, já na tom makám. Necítíš nic? Ten smrad? Takový ten smradlavý smrad. Smradlavý smrad, co smrdí smradlavě. Okna a hned! Nemůžem dýchat. Peťo, prosím vás, mohl byste mi pomoct? Modrej nebo červenej, který bude tak akorát. Co když je to zrovna ten zelenej? Do háje, který to je drát. Mírko, tak co maturita? Je to o hvězdách. A co vy, Míšo? Tak, někoho si vyzkoušíme. Třeba Barčaníkova. Pojď sem, nech sa s tebou zblížim. Pojď sem, já ti neublížim. Tak, Barčo, pro dnešek něco jednoduššího. Třeba bychom mohli začít tím, zkuste napsat vzorec cyklopentanoperhydrofenantrénu, potom budeme pokračovat dál. Čekám na signál, ten z nebe nepřichází a tak čekám dál. Teď královnou jsem já.
schodech se běží, nová kleze po jabloni a je náhle svěží bláznivej den. A já smíchem umírám, kdo si mě kárá a páni, já nenabírám, neboť Tak co, dáme party?